u dnešního videa. Dneska, dámy a pánové, jsme v Hamleys. Tady to můžete vidět, protože tady s námi maskot Hamleys Media. Dobrý den. My strašně moc děkujeme Hamleys, protože nám umožnili si dneska projít několik věcí, co tady mají, takže nás toho čeká fakt hodně dneska. Po úspěchu totiž minulého videa, co jsme tady byli šáli, tak nám dovolili tady obejít úplně všechno, co tady mají, tak se na to jdeme vrhnout a kouknu na to. Jo, let's go! Dámy a pánové, první zastávku dnešní tour tady po Hamleys, tak bude tady virtuální realita, diver. Hustý je, že my jsme to nikdy neskoušeli, takže poprvé si vyzkoušíme virtuální realitu přímo tady v Hamleys. Každý půjde, já s Angie jednu hru o zombíkách a Amy s Charlie půjdou druhou hru o golemovi, takže vám natočíme, jak to i vypadá i jak tam budou chodit s těma brýlema, to bude mega dobrý. A aby jsme vám o tom taky trošku něco řekli, tak tohle to je největší virtuální realita v celé Evropě. Takže holky jdou poprvé a rovnou na tu největší, co se dá vás tady sehnat, protože mají pobočky i ve Stockholmu a v Londýně, ale je to česká firma vyvinutá tady u nás, takže Češi to udělali. A v Londýně i v tom Stockholmu to staví Češi, jakoby celou tu virtuální realitu, takže je to fakt jako česká firma. A ještě jedna mega dobrá věc, to se líbí hodně tady šálí, že jo? Když vyhrajete v těch zombíkách, tak máte pak 6000 korun. Odměnu. Odměnu, jo. Když vyhrajete, ho postřílíte nejvíc těch zombíků. Vyhrajete 6000 korun, když dáte měsíční rekord, co se tady vždycky po měsíci smaže. My s Angie teďka jdeme tady bojovat o to možná. A já jdu na golema, protože se bojím na zombie. Přesně tak. Tak holky tady vezou si do výtahu a jdou na to. Takže první jde golem, takže Charlie s Amy jdou. Můžu dát můj kabelku? Můžeš, těšíš se? Jo! Tak Charlie už si nadává equipment, úplně ti to sedne, boží. Amy, první virtuální realita v životě a my budeme mít reakci. Tak co? Jo, dobrý. Tak trká tlačku s červené tlačítko na pravo od dveří. A holky jdou. Už se vidíte. Holky jdou na to. Holky vstupují do té místnosti, kterou jo. Oni jakoby vidějí i v té virtuální realitě. Já jenom jednu moji ruku. Jo, už jde. Tak a holky jdou na to. Přáli zkouší terén. A oni mají sluchátka, takže oni slyší hudbu a to, co se v té virtuální realitě děje v těch sluchátkách. Proto jakoby nereagují, jo? Abyste viděli. Holky jsou trošku ztracený. A jo? Řekni to, asi máme říct N. Tak holky asi teďka něco nesou. Hele, ruka. Koukej. No. Šarino. Eči, koukej, teda ty, Amy, ruka. A koukej na tohle, Šarli. Hele, já jsem to zmáčkla, dopr. Koukej, hele. Hele, tady. Ruka. A ještě někde? No a my tady také stojíme s NG a pozorujeme holky, jak tady nos prostě šahají random na zeď. Je hrozně vtipný. Prostě koukejte se na to. Se jak blázní dva prostě. Hele, zmáčky. Ruka. Ruku. Najdi ruku. To se mi líbí. Každopádně vám sem teďka hodím ukázku toho, co vlastně holky v těch brýlích vidějí, co tam holky mají za hru. Děkujeme vám, dobrý muži. Přes mé nástrahy. A jakou drzostí mě takhle z Bůh dárma rušíte při tajném tvoření. Promiňte, ctihodný rabíne. Holky objevily superschopnost nějakou asi, nebo nevím, co se tam děje. Tak a holky pokračují do další místnosti. Hele, ten měsíc. Kočka! Hele, žádný kočka. Další místnost. Prostě co byste si řekli o lidech, co by tohle random dělali prostě někde. A teďka se dotknou těch mříží asi. Doufám, že se nerozběhnou na mě zase. Asi je to trošku strašidelný. Šárdy si chytla Amy za ruku. Tam asi ne, to je zavřený. Rekvizita. To je nějaký kolo. Ale koukej, jak se otáčíme. Koukej, jak je to dolů. Musíš to furt tačit. Nahoru. Poslední místnost. Asi, nebo předposlední. A holky už se pomalu blížej do cíle, tady už je cíl, už tady budou, takže to skoro zvládli už. Jdeme my? Já se mega bojím, takže já úplně nesnáším horory, dámy a pánové. Každopádně, koukejte, jo. A na všech těchto počítačích, tak běžej ty hry, každý ten, ty brejle jedny, tak jsou na jedný tý bedně a mají tady prostě tolik. Hustý, co? A úplně hezky svítěj, koukej, tak je to duhový. A to mění barvy. Koukej na to. A už jsou tady, asi vyhráli, vládli to.
Nazdar! Nazdar! Už si to můžeš sundat. Dobrý si to. Boží. Líbilo se ti to? Jo. Ježišmarja. Co ty? Jaké první zkušenost s VRkem? To bylo super úplně. Není vám špatně? Ne, není mi špatně. No, tak super. Takže Ježiš, dobrý, jo, Charlie. To bylo hustý. Líbilo? Jo, strašně. To bylo boží. To bylo úplně hustý. Jo. A běžet. Hele, něco v ruce. Hele, kočka. Hele, měsíc. A tam nic reálně. Teďka jde Tomáš s zombíky. Oni mají zombíky, oni mají víc strašidelnou, by se měli takovou víc hezčí, že jo, Šárny? Golema. Budeme je šotovat. A já se reálně bojím úplně i strašidelného normálního filmu, když to není horor, takže to je úplně jako hra pro mě. Ale prý to je mega dobrý, říká tady paní, takže se i těším docela, jak budeme dělat. Takže uvidíte zase nás, jak nám to jde přitom. Je, čau. Rychlé informativní okénko. Kdo byste ještě nevěděli, tak vyšel nový merch. Přesně tak, dámy a pánové, je to limitovaná edice, která běží pouhých 10 dní. A vy, když koukáte na tohle video, tak už zbývá jenom 5 dní z těch 10. Takže máte 5 dní na to si tuhle tu limitku objednat, že jo, Agino? Co si o to myslíš? Myslíš si, že určitě jo? A jestli na tohle video koukáte třeba o pár dní postgates, tak aby jsme vám to upřesnili, limitovaná edice končí 30. října. Takže ho najdete na prvním odkazu v popisku videa nebo rovnou na stránkách rilík.cz a děkujeme, kdo si ho koupíte a zpátky na video. Jeden vytahem. Já vím. Seš tady? Jo. Jsem tady. Čau. Nezda. A tukám na ruce. Ty seš na špičkách, ty chodíš takhle. Ty taky. Počkej, dávej pozor. Fakt je úplně jednak ujedný. Tak jdi první, já se pojedu. Má nějak hodně životu. Ale podíle jsou na sebe. Co to bylo? Nevím, z podlahy máš. Zase tady do rohu zpátky. To bude lepší, protože na ně uvidíme na všude. Ze zadu nepůjdou asi. Ze zadu nepůjdou. Co děláš? Tady nic nejsi. Oni po nás něco házej. To vidím, no. Hezky. Ale tato. Hele, už jsou tady. Tady už můžeme začít střílet. Jestli chcete vědět, co právě teďka viděj, tak se koukněte, já vám to tady ukážu. Welcome to the shooting range. Ty záda na prčic, tak tady to bude hustý, no teď. Tak ty tam, já jsem. Dobře, když tak křič, já ti pomůžu, jo? Jo. A tady jsou 4. Tak to je problém. Proč tak hřve? Protože má ty sluchátka, my jsme taky přece měli. Tak jdem na to, tady bude fakt. Já se bojím to přejít. Nebavej. Fuj! Přesně to o mě vůbec neví. Máš to sem dát? Já nevím. Úplně spocenej. Za mě úplně leje. Řekněte, jestli je konec. Je. Dobrý. Tak virtuální realitu máme za sebou, bylo to mega dobrý. Dávám 10 z 10. Fakt dávám 1000 z 10. A my pokračujeme na stanoviště number 2. Sami nevíme zatím, co to bude, ale let's go. Tady máme party s medvědem, Hemlís teďka. Jedem. Tak zastávka číslo 2, dámy a pánové, je co? Motýlí dům, kde budou prej spoustu motýlů a budou na nás sedat, takže jsme zvědaví. Takže to tady vypadá a půjdeme tamhle tudy. Takže tohle je úplně stanoviště pro Charlie, protože miluje zvířata, že jo, tak těšíš se? Strašně, já taky si těším. Tak jdeme na to, ok, těšíte se, prej tam je mega vedro, takže jsme se museli slíknout, protože je tam 28 stupňů. Ale já mám mikrofon. Tak my ne, tak jsme tady. Pozor, jsme úplně v džungli. Hezky. Hele, on už si sedl na Amy. Hezky, máš kámoše, jo? Wow. Má stejnou barvu jako Angie. Tady mají véču nějakou, takže tady jich je hodně. To je strašně hezký, dámy a pánové, tady. Je to tak. My na ty motýly nesmíte sice sahat, ale oni na vás sedají. Oni jsou asi zvyklí na lidi, takže je to nádherný. Nejsou tak ty modrý úplně svítí, ty jsou boží. Je to tady krásný. Teď si sednu na Charlie. Každopádně je to tady krásný i jako, jak je to tady udělaný, jo, plná džungle. OK, to je prostě. Tak Angie má stejno barevnýho kámoše. Yeah. Hezky. Ladíš s motýlem.
Takže tohle to byl Motýlí Station, takže čau Motýlové. Čau Motýlové, bylo to hezký. A my pokračujeme na další stanoviště. Teď jdeme na laser game. My jsme toho střílení neměli s NG málo, jo, to jdeme praktikovat ze zombíku takže, na lidi. Takže jdeme zase dělat piu piu piu. Tady takhle máme laser game. My si teď jdeme vybrat vesty a každá ta vesta má jiný název, takže tady je Mickey Mouse, tady je Shrek, tady je Fiona. Oni viděli, že přijdu, takže jsem tady mám svoje jméno na tom, paráda. Já jsem Jerry. Nemo. To je jakože Tom a Jerry. Tak já jsem Nemo. Ty, když jsme tým. Ne, to jak jsem zmi. Ale já chci mít to. On chce mít to. Tak je, dobře. Tak jak si Shari vezme Jerry. Já jsem Nemo. Aha, Shari je Nemo. Tak si tady jedno, ať si to vem. A tady máme Elzu. Olaf. Já budu Olaf asi. Takže Angie má Jerryho. Charlínka má... Nemo. Tomáš má Toma, samozřejmě. Přesně. A Amy má... Olafa. To hodně sedí. Tak, už máme equipment, holky taky. Jste připravený, holky? Jo. Jsme první. Těšíš se? Jo. Tak jdem na to? Jo. Tak, na chraně. Tak počkej, tak už se rozutíkáme, ne? Tak čau. Ježišmarja, už to bude. Já se bojím tady docela. Sakra. Ona mě zastřelila. Tak přebírám vás teďka já a jdem vyklid holky. Plus po celém tom areálu tak jsou takový tajný štíty, který když najdete, jsou někde schovaný, tak tam dostanete bonus do té hry. Teď jsem našel jeden, ten je zrovna vyklid tuto hru, takže jdu najít zkusit další. Tak tohle je tabulka, vyhrál jsem, dámy a pánové, takže já dobrý. Já jsem byla druhá, já ano, jsem Olaf. Jseš hustá. Jsem byla první od konce. Tak je dobrý, já myslím, že ty máš praxi ze zombíku, tak ne, no. Každopádně to bylo naprosto libový, našel jsem dva ty skrytý terče. Bylo to boží, takže dobrý. Bylo to boží, že jo, Šarli? Jo. Zas úplně zase leje, takže výborný. A tady vám ještě dají takovýhle papírek, každému hráči, tady je Olaf, Nemo, Tom, Jerry a vidíte, kolikrát jste koho zasáhli a oni vás, takže to je úplně boží, jako. A teďka nám tady připravili royalty drinky. Koukejte na to, vypadají strašně dobře. Takhle tady takhle royalty a tady máme je připravený. Wow, hezky. Koukejte na to. Tohle je Tomášovo, Enčinky moje, Šarlínky. To je boží. Tak taste check. Taste check. Tak to je mega dobrý. Super. Ten citron tady ještě. Tak sáně, taste check. To je hodně dobrý. To samý co tady. Tak já. Njom. A boží, jo. Tak a teď já. A Amy. Dobrý, co? To je mega dobrý, jam, tato pilka. Takže děkujeme tady Royalty za osvěžení, protože po virtuální realitě a teďka tom laser game, tak je to mega potřeba. Jsme úplně vyřízený a tohle je úplně dokonalý, takže děkujeme. Hello, takže hello. Co nás čeká teďka? Tohle je trošku nápověda už. Kam jdeme? Zrcadlový blodiště. Tady když jsme byli s Charlie minule, tak jsme se rozhodovali přeci, jestli půjdeme sem, tak dneska to máš tady, Charlie. Koukej, na mě. Boží. Tak jdeme. Za to, udělej tam. Fotka na Instagram a tady už vcházíme do bludiště. Wow, hustý, no tak tohle bude masakr. Ty vago, tak to bude mega těžký. Každopádně dámy a pánové, tady je těžký, že my když vlogujeme, tak máme také před sebou tu kameru, tady to můžete vidět, jak to vypadá. Takže první, kdo vlastně dostane hit do toho zrcadla, tak jste vy. A jo, vlastně. Pardon, no, takže jdeme tak za Charlie. Ty vago, Charlie, ty ses nám ztratila, ale už. Já jsem tady. Já už, hele Charlie, tady je real Charlie. Ahoj. Jo. Wow. Tak holkám to zatím docela jde. Let's go. Šáry v první linii. Šáry vede. Šáry hodně tady. Hele, že ty máš praxi v chození v zrcadlových bludištích? Jo, úplně.
Zjistili jsme, že jsou tady i slepý uličky, takže to je trošku problém, že teďka Šarí začala takhle jakoby za roh a musela se zase vrátit. A Amy našla možná východ. Ty máš východ už? Ne, jo. Fakt? Jo. Tady, jo. Tady. Ne. Tady. Oh, počkej, ne, to není východ. Tady je! Tady! A Charlie, halo! Tady! Znova, tak já jdu z téhle strany. Ještě jednou! Tak jdeme ještě jednou, že šel každý z jedné strany a šli jsme zvlášť, takže jsem teďka tady osamocen, protože jsem holky ztratil. A teď jsem vás málem naboural tady do toho. A už vidím východ ale. A teďka kudy ale? Tudy? Tudy? Nebo tudy? Tudy podle mě, protože tady není odraz ruky. Tudy? Tudy? Jsme tady! Tudu! Cože, Charlie? Já jsem ztracena. My tě vidíme. Tak čau, Charlie, my už musíme běžet. My už musíme na další stanoviště, tak čau. Pa, pa. Tak jsme dobludišťovali a poslední spot, co měla Charlie slíbenýho hned od začátku a paní to teďka jde pustit, jenom pro ní asi možná, je ten kolotoč tady. Takže tady se ho můžete podívat, jak vypadá, protože takovej ten úplně jak z filmu a je obklopený těkovejdlema krásnými plyšákama. Já bych úplně milu tyhle ty plyšáky. Ten Sullivan tady. Jo. A Vazovský, jak jsme měli to ten kostým. To jsme my. Sullivan a Vazovský. A Charlie tamhle už jde na kolotoč, co na ní zase vybere, co myslíš? Koně. Tak holky jdou, co si vyberete, když na koně? Jsem na to moc těžká, ne? Tak dobrý. Tak Charlie jde na to. A nemůžeme slejzat, že jo? Charlie by totiž switchla všechny v průběhu, jo? A pán teďka říkal, takže dobrá zpráva, my můžeme jít do tohohle, do kalíšku, protože je to do 85 kg, já mám nějakých 84 asi, takže tohle nás i my unese, takže pecka. Takže jdeme sem. Jsi ráda, že nás to udrží tady to? Jsem ráda, že nás to udrží. Taky se projedem. Let's go. Ten taky na kolo točí. To je pohodová atrakcička oproti ostatním. Teď už si tady takhle čivíček a popojezdíme do kola. Tak jedeme, ne? Jo. To je Angie na tom koni. Ty vypadá, že Angie hodně jak warrior na tom nějaký. A jede. Wow, ono se to s náma točí. Let's go. Angie mega jede. Tak co? Ale vězíte nahoru. Ty. Tak co, splnilo to očekávání, Charlie? Jo! A jedem! Woo! Tak tady probíhá photoshooting, máš nafoceno? Mě se trošku motá hlava už. Mě taky. To je úplně paráda, prostě uprostřed hračkářství takovýhle velkýho kolotoč. Boží. A konec! Konec! Tak co, Charlie? Spokojená? Spokojená, jo? Bylo to dobrý, jo? Člověka nesmí chybět, tak otáčej. Modrá, ten nejlepší, reálně. Prů! Co ještě? Tak co? Taky. Je dobrá? Jo. Taky jdeš, jo? Jede. A červená. Wow! Chytla si. Ukáž? Hodně modrá seš. A má dobrou chuť jako takový ty zvěky z toho. Uh-huh. My si teďka každá tady vybereme plyšáčka. Já si tohodle. Ten je boží, to je kafíčko. To je kafíčko. Já asi tygříka, protože to je ten od Pua. A co ty? A já tohle, protože já už mám doma jedno z Disneylandu podobného, to budou dvojčata. Ano. Dvojčátka. A koukejte, kolik jich tady hezkých mají úplně. Koukněte na to, prostě tady je Sullivan, Mike, tady to prasátko od Pua, tady mají tacos prostě. No to je boží. Ptáček a hlavně koukejte na tohle. Kde to je tady? To je hrošík. A pak jsou tady takovýhle malý barevný. A pak takový malinký, hele. Hele, za to je panda asi. Dámy a pánové, koukněte se na tohle. Není to naprosto dokonalý. To je prostě malý kapíčko takový. A hele, tady chlupatý. Dvě kapíčka. Dvě kapíčka. Z tohohle se je fakt úplně vyřízená, ty jo, jsou tak ňuňu. Prostě koukněte. A hlavně, koukněte se, jako jsou pevně koučky. To jsou fakt marshmallowky. Marshmallow. Obsessed. Takže kdo byste byli tady v Hemlích, tak tady tu zeď plnou těchto plyšáků najdete takhle ve druhém patře tady u motýlího domu. Musíte. A je to tady. Takže happy holky. Happy. Tak a já mám ještě tady taky Sullivana, tohohle modrýho. Sullivan, protože Tomáš byl Sullivan i v tom kostýmu na naší vodě, takže musí být Sullivana. Tak jsme proběhli úplně celý Hemlý, co to snad šlo tady, dámy a pánové. Bylo to dokonalý. Boží. Strašně moc děkujeme Hemlý za tuhle možnost, bylo to úplně skvělý. Mega jsme si to užili i my s Amy, spíš to mělo být jako pro holky, ale normálně já jsem z toho úplně hotová. Já jsem nadšená.
jsme tady až do zavíračky. Ano, odcházíme skoro poslední. Takže to by bylo pro dnešní video všechno. Nezapomeňte dát like a odběr a napište do komentářů, jestli byste chtěli další videa tady z Hemlí, že bychom tady ještě něco dalšího vymysleli. Ještě jednou děkujeme Hemlís a vidíme se u dalšího videa. Těšíme se na vás, děkujeme, že jste dokoukali až sem a máte se na co ještě těšit. Tak čau. A nezapomeňte na ten merch, ať to neprošvihnete, už jenom pár dní.